Dobrý den, tady Honza. Vítejte nového video. Tady v Tavlisi šnidžil dneska hodně špíl. Líbí se video. Oh, wow, to dobrý. Dneska čaší hodně zima, ale vypadá hodně dobrý. Jo, moc dobrý. Jsem to cizinský, ale trošku umím cestinu. To omlouvám se. To neumím to moc česky. Tam hodně šnidžil, tady, wow, to krásný. Večer to malo ještě nebylo, ale dneska to hodně. Děkuju. Tady konec video.